Asi svíčková. Asi svíčková. Cokoliv od mamky. Ryzeka kaše. Určitě nějaký maso. Může to být kachna s knedlíkem, ale určitě něco takového tučnějšího. Jo, když můžu, tak bych si dal asi kachinku se zeljem a s knedlíkem bramborovým. Asi řízek se salátem. Řízek s brambory salátem. Kachna. Svíčková. Svíčková. Řízek s bramborovým salátem. Svíčková. Nejoblíbenější nedělní oběd je kačena se zelím. Kachna s knedlíkem. Svíčková. Dal bych si třeba knedlové předzelo. Nějakou prasárnu. Co? Třeba kachnu. Kachna. Tak něco u babičky, takže nějaký samozřejmě knedlo zelo nebo gulášek. Svíčková. Kačena se zelím. Třeba takový řízek s nějakýma šťouchanýma bramborama. Kuřecí řízek s bramborovým salátem. Asi řízek z ryží. Asi špagety. No a když už je po zápase a po tom týdnu, tak si dám smažený sýr a s bramborem, takže na sebe prásknu takovou neřest. Naše další videa najdeš tady.